Ahoj, v tomto videu se seznámíme s méně obvyklými příklady na dělení zlomků. Můžete se setkat s tím, že dělení zlomků bude zapsáno takto. Zlomek, zlomková čára, další zlomek. Prosím vás, není to nic obtížného. Nejdřív si to přepíšeme do tvaru, který znáte, který je vám blížší. To znamená, napíši první zlomek, a pak druhý zlomek, děleno, vlastně zlomková čára říká děleno, 6/10. Tak. No a teď už je to snadné, je to v tvaru, v kterém znáte. Víte, jak postupovat, víte, že první zlomek máte opsat a druhý zlomek otočit, takže 10/6. Pak, že je potřeba zkrátit, jdeme krátit. Devítka jde zkrátit s šestkou a to číslicí 3. Takže 9 děleno 3 jsou 3 a 6 děleno 3 jsou 2. Dále můžu krátit 4 s 10 a to 2. 10 děleno 2 je 5 a 4 děleno 2 jsou 2. Nyní můžu násobit. 3x 5 je 15 a 2x 2 je 4. Takový zlomek ještě převedu na smíšené číslo. 15 děleno 4, to jsou 3 a zbytek 3. 3 čtvrtiny. Jdeme dál. Druhý příklad. Postupujeme úplně stejně. První zlomek si pouze opíšeme. Tato zlomková čára vyjadřuje dělení, takže píšu děleno. A píši 48/25. Dělení převedu na násobení, a to tak tedy, že první zlomek ponechám a druhý otočím. Takže tedy 25/48. Nyní máme zkrátit. Možností je několik. Tak, co tady vidím? 5 jde s 25, 5, takže zde je 5, zde je 1. 70 jde se 48 a společný dělitel je 2, takže 70 děleno 2 je 35 a 48 děleno 2 je 24. Tak. Teď už tedy nevidím, že by bylo něco možné zkrátit, takže píši rovná se a počítám 5x 35, 5x 5 je 25, dvojku si držím, 5x 3 je 15, plus 2 je 17 a dole 1x 24, takže 175 24. To lze převést ještě na smíšené číslo, 175 děleno 24, tak já to odhaduji na 7, takže si spočítám 24 krát 7, 7 krát 4 je 28, dvojku si držím, 7 krát 2 je 14, plus 2 je 16, tak 168. A kolik mi chybí do 175 a 7? 7/24. Máme konečný výsledek. Další typ příkladů je tento. Opět, neděste se a postupujte úplně stejně. Takže napíšu první zlomek děleno 2. To jde zapsat jako 4/7 a dvojka je vlastně, jsou vlastně 2 jediny, takže píši takto. No a teď převedu na násobení, takže 4/7 krát 1/2. Teď je čas na krácení, takže opět budu krátit. Vidím, že můžu zkrátit 4 se dvojkou, takže zde zbyde 1, zde 2. Jdeme násobit, 2x 1 je 2 a 1x 7 je 7. A to je prosím všechno.
Další příklad je obdobný jako ten předcházející, akorát s tím, že je to vlastně 3 děleno jednou polovinou. Takže si to zase zapíši jako 3 jedniny děleno jednou polovinou. No a to přepíši jako 3 jedniny krát 2 jedniny, což je 6 jednin, což je 6. No a konečně poslední příklad. Vidíte zde desetinné číslo. Takže já se toho desetinného čísla neleknu, místo toho ho převedu na zlomek. 4 desetiny se dají zapsat i takto. 4 desetiny. No a převedu na násobení. 8 pětin krát 10 čtvrtin. Opět budeme krátit. Osmičku můžu zkrátit se čtyřkou. A to čtyřkou, takže 8 děleno 4 jsou 2 a 4 děleno 4 je 1 a můžu krátit i desítku s pětkou, 10 děleno 5 jsou 2 a 5 děleno 5 je 1. No a vynásobíme. 2 krát 2 jsou 4 a 1 krát 1 je 1, neboli 4 celky, 4 celé. Tak doufám, že je to lepší, že jsme si vysvětlili ty těžší příklady a že se neleknete těchto poněkud méně tradičních příkladů na dělení zlomků. Mějte se hezky.